tam zhruba 4 minuty, tak máme si jo? Ale prosím vás... Tady sklepla poje. Zdar, Dure. Nejsme kreténi. Dá se nám soule. Proti všem to kolo nedodal. Káčo, řekni něco hezkýho. Ale myslel jsem, že už jsem tady. No jasný, jo. Víš co, ono tadyhle by to bylo možná stejný. Kapitánka startovala 3 minuty za Honkou Armanem. A vzhledem k tomu, že se Honky čas páreček, tak Jirka opět zdaně nevydá. Vidíte na Honku hlavně, ale tam ještě pravdom. Takže jo, budeš zase dneska až druhý, nebo další? Domoří. To je ten, co tady stojí vedle tebe. Neboj, zabalil to i Jadeník. To jsem potkal, on říkal, že to nějak nebrzdí, nebo co. Mapy se odevzdávají ještě. Se dávají? Co? Ne, mapy to by takový. Trák. Hanko,